Dobrý večer, já bych vás ráda přivítala na prvním setkání nového feministického cyklu v rámci Pražské školy Alternativ. Dneska budeme mluvit na téma migrace. Otázky spojené s migrací by bezesporu měly být součástí jakéhokoliv promýšlení alternativ k současnému společenskému uspořádání. Nicméně, proč toto téma probíráme v feministickém cyklu, mělo být toto téma nahlíženo také z feministické perspektivy, která odkrývá určité specifické zkušenosti a problémy žen, ale nejen žen, které bývají často upozorňovány. Takže proto tady máme dvě řečnice, které budou mluvit právě na téma migrace z feministické perspektivy a potom ještě jednoho řečníka, který nám představí obecnější obrázek. Já bych tady ráda přivítala Hanu Wiesnerovou, socioložku, která dlouhodobě spolupracovala s Evropskou kontaktní skupinou v České republice, Petru Ezedin, antropoložku z Fakulty humanitních studií Univerzity Karlovy, a Pavla Čižinského, advokáta a aktivistu, který spolupracuje s Multikulturním centrem Praha a Hnutím pro Alt, mimo jiné. Ještě bych uvedla, že Pražská škola je podporována finančně Rosou Luxemburg Stiftung a ráda bych vás pozvala ještě, nebo vám takhle přednesla další jenom motivy, které budou probírány v rámci toho feministického cyklu. Další seminář tohoto cyklu bude 16. dubna a tam se budeme zabývat výzvami a perspektivou feministického hnutí a potom se ještě jednou setkáme na konci června. Takže bez dlouhého prodlení bych nyní předala slovo Haně Wiesnerové.